Možná si říkáte, proč předškolní příprava, za nás přece nic takového taky nebylo. A taky žijem. Ano, ale je jiná doba. Máme úplně jiné stimuly. Nároky jsou naprosto rozdílné a naše děti vyrůstají v jiné době. Budou na ně také kladeny v budoucnosti naprosto jiné nároky. A aby to všechno zvládli s lehkostí a hravostí, je dobré je podpořit. A jsou věci, kterým se můžeme obloukem vyhnout a vůbec nás nenapadne, že by tenhle problém mohl nastat. Pomůže jim to nejen na prvním stupni, ale i do budoucna, protože některé problémy se častokrát objeví až ve 3., 4. třídě, ne hned v té první. Takže vás jenom chci poprosit, abyste se nad tím zamysleli. Pokud vám budu moct být nápomocná, jsem tady. Samozřejmě si můžete koupit můj e-book na rozvoj zrakového vnímání, který není jenom na to a je tam toho opravdu hodně. Takže se budu těšit. Veškeré kontakty najdete na hlídátko.cz a i všechno u mě. Sledujte mé sociální sítě, budu moc ráda za všechna sdílení, všechny lajky, protože je to podpora, která mi pomáhá jít dál. Takže vám mnohokrát děkuju a za všechny ty lajky, které už jsem dostala, za všechna sdílení, repostování a přeju vám krásný den.